dnešním hokeji velmi často používáme přihrávky vzduchem přes hokejky bránících hráčů. Základní postavení je stejné jako u přihrávky tahem, respektive krátkým švihem. Míček nebo kotouč máme umístěn u patky čepele hole, která je přiklopena ke kotouči. Prudkým krátkým pohybem zápěstí dochází k rotaci kotouče. Kotouč by měl jít od patky hole ke špičce a měl by mít plochou dráhu letu, což usnadňuje jeho zpracování. Po opuštění kotouče čepel hole sleduje pohyb kotouče k cíli. Stoupněte si s dítětem na vzdálenost 3 až 4 metry od sebe, na zem položte laťku nebo další hokejku a přes ní zkoušejte přihrávky vzduchem. Můžete si přihrávat míčkem nebo inline pukem. Vaše dítě by se mělo dívat tam, kam přihrává. Důležité je i zkoušet přihrávku hokejkou zpracovávat. V rámci soutěže si můžete vyzkoušet, za jak dlouho si se svým dítětem přihrajete vzduchem 10krát bez chyby.